krásný den. Vítám vás za oponou pražských divadel, kam společně nahlédneme v následující desetiminutovce. V dnešním díle se podíváme na nový muzikál o životě Freddieho Mercuryho. Zavítáme do divadla ABC, kde účinkovalo studio Oáza, které se zaměřuje na práci s mentálně postiženými. A nakonec vás vezmeme i do Černého divadla a prozradíme, v čem spočívá jeho kouzlo. Tak se pohodlně usaďte, právě začínáme. V divadle Radka Brzobohatého odstartovala muzikálová novinka. Ta mapuje život a tvorbu jedné z největších ikon své doby, která si svým jedinečným charismatem a hlasem podmanila celý svět. Řeč je o frontmanovi legendární kapely Queen Freddiem Mercuryem. Na prknech divadla Radka Brzobohatého ožila hudební legenda Freddie Mercury. Muzikál Freddie režiséra Karla Janáka je inspirován životním příběhem této hudební ikony 20. století. Freddieho život, tak prostě to je strašně krásný, dramatický jako příběh. Ta postava sama o sobě je hrozně košatá a není taková jako jednoznačná. Freddie na jednu stranu byl hrozně jako do větru a tak na druhou stranu uměl strašně věrně milovat, nebo byl hrozně dobrý přítel a zároveň les těm kamarádům strašně na nervy. Na sestavování příběhu se spolu s režisérem Karlem Janákem podílel také Peter Freestone, který byl dlouhá léta Mercuryho osobním tajemníkem. Žil s Freddiem, byl jeho blízký přítel a on nám vlastně dával ty informace, když jsme si nevěděli úplně rady, tak jsme se ho ptali, jestli by to takhle mohlo být nebo takhle. Víte, je to příběh novináře. Takže nakolik věříte tomu, co čtete v novinách? Já jsem musel každý den nakrmit tu bulvární bestii, aby ona zase mohla nakrmit vás. Myslím to tak, že tady jsou fakta, ale samozřejmě, když vymýšlíte příběh, některé věci pozměníte, ale to je v muzikálech přirozené. Vedle známých herců, jako jsou Rudolf Hrušínský nebo Jiří Korn, obsadil režisér do hlavní role Michaela Klucha. Ten je už 10 let lídrem skupiny Queenie, kde Freddie ho věrně interpretuje. Co se týče hudební průpravy, tak tam jaksi už připraven jsem, byť tedy některé věci se krapet měnily, ale byla to skutečně výzva, přece jenom ten člověk žil, všichni ho znali, jak vystupoval mediálně a určitě je i tady důležité, aby se člověk do toho jaksi vpoložil. Nejtěžší věc je asi zpívat ty písničky, protože každý je zná úplně věrně a je to těžký vysoký zpívání. Takže moje příprava byla vlastně zpočátku nejvíc právě založena na tom, abych to vůbec zaspíval. Hrát jsem zvyklá, ale zpívat k tomu ne, takže už ten zpěv a ty písničky jsou krásné, takže jsem nechtěla nějak zkazit. A tady s těma muzikálovýma esama na jevišti jako Jirka Korn, Roman Tomeš a samozřejmě Freddie, že jo? Tak to byla, říkám, jako velká výzva, no. Freddie je v průběhu toho příběhu dost různorodý a ty polohy jsem chtěla chytit, aby to pak lidi chytlo u srdíčka. Před lidmi byl Freddie tím, koho jsme všichni znali. Dokázal mít na dlani celý svět a všichni jsme si tak nějak mysleli, že ho známe. Doma byl ale spíš tichá a velice skromná osobnost. Byl šťastný, když mohl jen tak sedět, hrát si se svými kočkami a pít čaj. Premiéra muzikálu proběhla 14. a 15. dubna. Následující nejbližší představení proběhnou v době od 23. dubna do 21. května. Vstupenky je možné zakoupit na webových stránkách divadla Radka Brzobohatého. Představení studia Oáza Jdeme dál v divadle ABC svou kompozicí, výkony herců i amatérů a jejich nasazením diváky určitě pobavilo, ale také dojalo. Tato nezisková organizace zapojuje do kulturních, vzdělávacích a také uměleckých akcí lidi s mentálním postižením. A toto divadelní představení potvrdilo, že se jí to daří.
Amatérští herci studia Oáza svým představením Jedeme dál v divadle ABC ukázali, že s mentálním postižením se dá hrát výborné divadlo. Tančili a zpívali s ohromným nasazením a svá vystoupení prožívali jako skuteční herci a zpěváci. Celý program se cvičit třeba úplně v jiných prostorách je velmi náročné. Myslím si, že se jim to tady ale vždycky velmi povede. A mám z toho velkou radost, protože to je vlastně výsledek celé jejich celoroční práce. Jsou to úplně boží děti. A musím říct, že paní ředitelka pro ně pořádá nespočet kroužků, ať hudebních, tanečních nebo výtvarných. Praha 1, studio Oáza podporuje také finančně z dotačního programu pro spolky a pro volnočasové aktivity. Myslím si, že to je zcela na místě, protože je to jednak bohulibé a jednak je to opravdu záslužné. Od začátku má vlastně, mají vlastně herci trém, no a vždycky, když je po zkoušce a po vystoupení, tak je to v pohodě. Studio Oáza, kulturní centrum pro lidi s mentálním postižením, vzniklo už v roce 1992. Cílem je, aby lidé s mentálním postižením docházeli do různých zájmových kroužků, tak jako ostatní lidé do uměleckých škol. A pravda je, že naším cílem je to, aby lidé a diváci nepoznali že ten člověk na pódiu je člověk s mentálním postižením. A to se v představení Jedeme dál všem vystupujícím určitě povedlo na výbornou. V závěru našeho pořadu vás vezmeme do Černého divadla. Divadlo Hild je svou show tak úspěšné, že dokonce reprezentuje Českou republiku na divadelní olympiádě v Indii. V reportáži vám ale ukážeme z Černého divadla mnohem víc. A hlavně se dozvíte, v čem spočívá jeho kouzlo. Černé divadlo má v Praze velkou tradici a tak jsme do jednoho dorazili i my. Jaký je rozdíl mezi běžným divadlem a tím černým, nám prozradila jedna z hereček. Nemluví se, je tma a na jevišti jsou jak viditelní tanečníci a herci, tak zároveň lidi, se jim říká černoherci, kteří vůbec nejsou vidět. Takže to jsou takové dvě skupinky, které musí spolu spolupracovat, aby ten zážitek vizuální vzniknul a hodně je to i o rekvizitách. Důležitým prvkem Černého divadla jsou takzvaní černoherci. Ti mají na starosti veškeré efekty. Oblíkáme se do černého. Většinou je to samet, jak je tady vidět. Kuklička ze sametu má takový průzor, tady je možná vidět, takový malinký. Jsou tady černý hazafrak, takový ze sametu, ale má kapsičku, která je výborná na některé rekvizity, že můžou zmizet v kapse a můžou zase objevit z kapsy. A tak, pak černý kalhoty samozřejmě, ponožky černý. Orientovat se dá, zvyknete si určitě a pak nedělá to problém, opravdu ne. Tanečníci si spolupráci s černoherci pochvalují. S nima je úplně výborná spolupráce, nemám s tímhle tím někdy problém, jsme se nesrzeli nebo tak, oni jsou úplně perfektní. Jaké představení má divadlo Hild na repertoáru? V současnosti hrajeme show Phantom Best of 2007 až 2017. Je to výroční show k našemu desetiletí, kde se objeví 15 různých scén z celé naší historie. Uvidíte po každý jinou, jednu pomalou, jednu diskoidní, jednu klasickou. Divadlo Hild bude také v dubnu reprezentovat Českou republiku na divadelní olympiádě v Indii. My jsme byli pozváni jedni z mála na olympiádu přímo, která se koná v Indii. Náš soubor tam letí už po pátý. Soubor Hild hraje svoje představení v divadle u Valšu v Betlémské ulici, kde ho můžete přijít navštívit. To je z dnešního vydání pořadu Za oponou vše. Já vám děkuji, že jste se dívali a příště se budu znovu těšit. Brzy na viděnou.